fotbal jenom a pivo. Kdybys radši dělal něco užitečného, třeba poskládat ponožky. Co furt otravuješ ponožkama? To je tvoje práce. Peníze nenosíš. Ja tady mám fotbal, to je užitý. No, a teraz si loptu postaví 24-ročné krídlo Hans Metropol. Je to čtvrtý a predposlední hráč nášho supera. Za predpokladu, že promení ovšemže. Toto je 5. série. Sadím se, že to přestřelí. Netrefil, dámy a páni, netrefil. A teraz už je osud nášho týmu v rukách 26-ročného záložníka Antonína Vysokého a Správného. Pokud trafí, sme majstri. Pripravuje si loptu a za okamih už sa rozbehne. Tak dávaj bacha, jo. Tento 100% promění, tento dá. No, dámy a páni, sme majstri. Konečně ho dá, vidíš? Sázka je sázka. Je to neuvěřitelné. Chcete sa aj vy zapsať do futbalovej histórie? Zúčastnite sa futbalového turnaja Vysokej školy finančnej a správnej.